Ahoj, máš minutku? Yes, what is it? Ano, co je? You know the city well. Have you ever noticed anything unusual? Ty znáš to město dobře. Všimla jsi si někdy něčeho neobvyklého? I want to buy some food. Já chci koupit nějaké jídlo, já si chci koupit nějaké jídlo, nějaký žrádlo. No, nothing, thanks. Ne, nic, díky. Ty znáš to město dobře. Všimnula jsi si někdy něčeho neobvyklého? Všimnula jsi někdy něčeho neobvyklého? What do you mean? Co máš na mysli? Co tím míníš? Co tím myslíš? I mean, that strange things happen and I can't be the only one to have experienced them. Já míním, že zvláštní věci se dějí, stávají. Udávají, odehrávají, přihazují. Já míním, že zvláštní věci se stávají. A já nemůžu být ten jediný jeden, který zažívá je. Hordes of demons are prowling through our city. I have seen them. Hordy démonů se procházejí naším městem. Viděl jsem je. Ne, no, nothing. I must be imagining things. Ne, nic. Já musím být představující si věci. Ne, nic. Já si musím představovat věci. Ne, nic, to se mi jen muselo zdát, to se mi muselo představovat, to se mi jen muselo zdát, asi. Takhle to přeložím. Já míním, já chci říct, že zvláštní věci se dějou, že se stávají a já nemůžu být ten jediný, který je zažil. Hordy démonů are plowing through our city. I have seen them, já jsem je viděl. Prohl. Si procházet se, courat, prohl. Plížit se, krást se, around jsem se. Kudy, kde? Plížit se, krást se. Hordy démonů se plíží naším městem. Já viděl je. Ne, nic, já si musím představovat věci. To jsem asi něco zdálo, ne, něco jsem asi něco zdálo. Ne, nic, já si musím představovat věci. To jsem si určitě něco představoval. To se mi určitě něco zdálo. Že já míním, já chci říct, já ti myslím, že zvláštní věci se stávají, dějou a já nemůžu být ten jediný, který je zažil, nemůžu být ten jediný, který je zažil. You are going mad, old fellow. You should take a tranquilizer and consult a meditech. And go home instead of hanging around the streets. Ty se stáváš šíleným, ty začínáš šílet, bláznit, starý brachu. Měl by si vzít tranquilizer a skonzultovat to s meditekem a jít domů na místo courání se, na místo poflakování se po ulicích. Že ty začínáš bláznit, ty začínáš šílet, ty se stáváš šíleným, bláznivým. Old fellow, asi starý brachu. Old fellow. Take a tranquilizer, měl by si vzít tranquilizer.
Tranquilizer. Tranquilizer. Uklidňující lék, sedativum. Měl by si zdát sedativum, měl by si vzít sedativum a konzultovat to s meditekem. A běž domů na místo poflakování se po ulicích. To určitě. To tak. Mluví o hordách démonů a zatím viděl jenom jednoho a o nějakých se mu možná zdálo. Horda, dav, masa. V závorce lidí taky a horda. Horda, v závorce tlupa. Nebo kočovna a podobně, horde. Supermarket. A proti supermarketu by měla být zase ty zbraně. Teda tamhle. Ještě prozkoumám supermarket a půjdu se navečeřet. Market sámoška nějaká. Supermarket. Ahoj. Mohu vám něco nabídnout? Ahoj. Co to bude? Co si dáte? Nebo můžu něčím posloužit? Čím posloužím? Ahoj. Mohu něčím posloužit? Dobrý den. Dobrý den. Čím posloužím? Můžu něčím posloužit? Dobrý den. Čím posloužím? Tak co to bude? I would like to buy something. Já bych si rád něco koupil. I'm just looking around. Thanks. Já se jen rozlížím kolem, díky. Já bych si rád něco koupil. Já se jen rozlížím, díky. Jak si přejete? Hello. May I get you something? Dobrý den. Čím posloužím? Čím mohu sloužit? Já bych si rád něco koupil. Koupit předně, koupit, prozkoumat, skončit s tím nakupováním nebo prohlížením těch předmětů. Že prohlídnout, prozkoumat. Je šokovat bar, tu, ta tyčinka šokovat. Šokovat tyčinka. Šokovat tyčinka. Xiam noodles, xiamské nudle, nudle xiam, xiamský nudle. Sham steak. Jo, ten se už je. Jídlo pro kopie. Niam omelete. Niamská omeleta. Mm.
plechovka Quantacoli, puret Kramen,